Že čus, tady Forder, já vás vítám u dnešního dílu z War Thunderu, je tady se mnou Tramešin. Nazdar. Jdeme za jedničkový letadla, Británii, já jdu za Rusáky, on jde za Němce. Jo. Postraný. Držu. Němčor posranej, Němčor posranej. Jo. Dobře ty. Jsi mě úplně uzemnil. Jo, já vím. Jdeme na to. Je tam ten podzimní jednotek, škoda, že nemám ještě novou bulbu třeba. Jeden jejich Spitfire tam už přistává. Nespamuj zase. Sunejte ho! Jo, já tam vypustím rakety, už to vidím. Ty taky nemusí tam. Co? Nesmí přežít. Jo, nepřežil, dobrý. A tam je ještě gladiátor. Ty jsi někoho sejmul. Ne, mám někdo jiný. Ale já jdu do gladiátora, který nesmí přežít. Zničení letounu. Jdu po P400 s mým nejšičtějším letadlem. My jsme obsadili letiště tím, že já jsem si za toho gladiátora. No prdele. Koho jsi sejmul? Ne, on tě sejmul, no. My jsme dal Hurricane, ale ten asi taky takhle. Že jsem vypustil své rakety, poslední dvě, třeba někoho trefty. Spíš ne. Já jsem trošku poškodil křídlo jenom. Tu měl výškovou převahu pár tam za stranu. To je zase na P400. To toho vydrží jak sviň. Tak ne. A on havaroval, ne, prostě já do něj nakosím... Obsadili letiště. Já do něj nakosím 10 tun munice, vole, on si havaruje prostě. Ale jako, jak jste nechat letiště? Já tady střílím furt ty, co jsou přistálí. Ale tak moc to nepomáhá. Jste víc snažit. Někdo po mně střílí, ne? Už hořím, konce. Bomba po mě vyramil tím, že jsem ho sundal. A kdo přistál na letišti, jsem to já, ale nezůstaly mi křídla. Nezůstaly mi ani vrtul, ani ocas, a asi ani pilot. Ale nebo že... Proto jsem ho taky neobsadil, no, protože mi nikdo nezůstal v tom letadle. Já mám trosky. Vůbec by mi nebylo špatně. Někdo přistává ve ní. Vlak, trojka, má Hurricane. Nebo Hurricane nepřistává, ale ani už ten vlak. Veni to! Asi ten C. Zásah. Zničení letounu. Ty vole, Avenger, vole, co to je sakra? Dvojitý úder. Ty vole, Avenger? Co jí dělá sakra? Avenger? Další. Trojitý úder. No, není, protože jsem to nestihl za sebou. Jo, je trojitý úder. Jo, jo. Mhm. Se nějak to napsal trojitý úder. Nenapsal. Třikrát vítězství za sebou, ale trojitý úder. Ale bylo tam fakt trojitý úder, viděl jsem to. Jo. Tím líp pro mě, viď. Mhm. A šestkrát série vzdušních vítězství. Zasranej Avenger! No a už mám jenom I-153 a I-15 bis. Ach jo. No, ten lak 3 se mi teďka povedl s tím kosím. Jo, dobré.
Já přistávám rychlostí 150 km hodině. Opatrně, opatrně, upadl mi kola, ocas a křídla. Dostal jsem hladký přistání. A teď to do mě nakosil vlastní. S2, to do mě nasral. Lol. Ale Blenheim. A tady ještě jedno se blíž. Ne, blíž, ale... Tady Blenheim. Jo, bude to blíž jako ale... A to jde k zemi, tak jestli se mám s někým vyrovnat. Neřízná střela, děvko. Někoho jsem zachránil od nás. Stačí málo a vítězství bude naše. Vítězství Jej. Ještě jsem na konci někoho ramnul. Jop, takže já doufám, že se vám tenhle díl 2 líbil a čuste. Nazar.